Ahoj, zdravím vás z Beskyd, od nás ze Zeleného kopečku. Nacházíme se teď v místnosti nebo v budově. Je to klasická valašská roubenka, jako materiál byl použit smrk a dub, jako vycpávka mezi trámy, potom dřevěné hobliny. My jsme se rozhodli tuhle místnost zrekonstruovat a udělat z ní takový pokoj pro hosty, a proto je potřeba ji trošku esteticky vyšperkovat a zároveň výrazně zlepšit tepelné vlastnosti, tepelný komfort té místnosti. Do interiéru jsme se rozhodli dát hliněnou omítku. Jedním z důvodů je právě ta estetika, druhý důvod je potom to, že hliněná omítka umí uvolňovat nebo přijímat vodní vlhkost nebo vodní páru a tím pádem zlepšuje dobře vzduch, lépe se tam dýchá v takových místnostech. Třetí důvod je potom to, že pokud zde na stěnu přidáme ještě další 4-5 cm hliněné omítky, což je de facto akumulační vrstva, tak se zase zlepší tepelný komfort v té místnosti. A čtvrtým důvodem je, že máme zkušenost, že těmi spárami v roubenkách, těmi starými spárami dost často profukuje, hlavně když fouká nějaký silnější nárazový vítr, a tím pádem, když to celé překryjeme omítkou, tak zase se zlepší ta tepelná stabilita uvnitř místnosti. V Čechách je mnoho workshopů, které se zabývají hliněnou omítkou, většinou ale, co vím, tak se ta hliněná omítka aplikuje na slámu, kde je to relativně jednoduché. My máme to specifikum, že tu hliněnou omítku budeme aplikovat na dřevo. Aby ta hliněná omítka nesklouzávala vlastní vahou, tak je potřeba tam mít nějakou síť. Dá se použít pletivo, dá se použít rákos. My jsme se rozhodli použít latě, protože jsou pro nás nejdostupnější. Jedná se o latě o tloušťce 1-2 cm, které budeme přibíjet dřevěnými čepy. Samozřejmě by se daly použít hřebíky a vruty. Mohl bych tady hovořit něco o ekologické stopě a uhlíkové stopě, ale ten důvod je daleko prozaičtější. Dřevěné čepy nás nic nestojí, ty hřebíky a vruty by nás něco stály. Ty laty jsme získali velmi levně od sousedů. Sousedi káceli borovice, vzali jsme si od nich různé odkory a pořezali jsme je na délku, tím nám vznikly ty laty. A čepy jsem vyráběl tak, že jsme si z těch samých dřev nařezali takovéhle paklíky, které jsou tak široké nebo vysoké, jak dlouhé mají být ty čepy. A ty dřevěné paklíky potom sekyrkou naštípáme na takovéhle hranolky. A ty se potom velmi speciálním nástrojem, nožem, upraví tak, aby byly vepředu zakulacené. Je dobré, když ten čep je vepředu kulatý, aby dobře prošel tou vyvrtanou dírou, a na konci, když je hranatý, to znamená, že když ho zabijeme, tak ty hrany vlastně zajistí ten rozpor. Pojďme se podívat, jak se to dělá, je to velmi jednoduché. Dobře. Ten rastr je zhruba pod úhlem 45 stupňů, ale není to nějaké dogma. V těchto starých místnostech je dost často problém nalézt nějakou rovinu. Některé trámy vystupují, třeba zrovna tenhle, proto jsem to vyřešil takhle příčnou latou. A jde o to, aby ty laty byly co nejblíž té stěny, protože pokud budou od ní dál, budeme ten prostor muset vyplnit hliněnou omítkou, a vzhledem k tomu, že hliněnou omítku si šlapeme, tak vlastně by to představovalo zbytečně práci navíc. Tady to laťování právě připravujeme, protože bychom chtěli na začátku července na Cyril a Metodě uspořádat workshop hliněných omítek.
a právě v této místnosti se budou aplikovat, takže pokud jste fandové hliněných omítek a máte chuť si to vyzkoušet, tak doufám, že se tady u nás uvidíme. Zatím ahoj.